Boleslavský sport poslední dobou zažívá velké úspěchy i na mezinárodní scéně. Svědčí o tom několik cenných kovů z prestižních světových akcí. Dva medailisty Marka Křepelku a Filipa Víta přivítal ve své kanceláři náměstek primátora Daniel Marek, aby jim osobně poblahopřál a poděkoval za skvělou reprezentaci města. Marek Křepelka přivezl stříbro ze Skotska z mistrovství světa ve vytrvalostním závodu MTB jezdců. Do Skotska se jelo spíš pro zkušenosti, protože v cizině jsem závod takovýhle ještě nikdy nejel, mistrovství světa. A konkurence 17-18 států, z Čechů nás tam bylo 5, z toho 2 vůbec nedojeli, já tam z Čechů dopad nejlíp. A závod 24 hodin na horském kole, jezdí se na okruhu, bylo to na single tranku. Startovalo se za deště, klasický skotský počasí. Bylo tam od 7 do 13 stupňů na kamenech, padalo se, nějaký ztráty na životech nebyly, tak to dopadlo dobře. Příští rok by se Marek Křepelka opět rád zúčastnil dalších velkých závodů. Tak chystáme se na mistrovství Evropy do Portugalska a kdyby náhodou zdraví a byl nějaký čas, sehnali se finance, tak určitě na mistrovství světa v Brazílii, ale to je na další trať. Karatista Filip Vít byl zlatý na mistrovství Evropy v Rusku. První místo vybojoval v kata, v kumite přidal bronz. Tak vzhledem k tomu, že poslední rok jsem tomu tolik nevěnoval, tomu karate, měl jsem nějaký problémy, tak jsem vůbec nepředpokládal, že bych mohl být takhle nějak úspěšný na tom šampionátu v Rusku. A jinak ta cesta probíhala, musím říct, poměrně hladce. Nejhorší to bylo ve finále, kde jsem potkal soupeře, kde jsem minulý mistrovství světa s ním právě podlehl vysokým poměrem 4-1. A myslím, že to mi dalo motivaci do tohoto souboje, který jsem nakonec ovládl. No. Pro Filipa Víta se jednalo o splnění velkého snu, který mu dal impuls do další práce. Impuls je určitě výborný, protože příští rok máme shodou okolností taky mistrovství světa v Brazílii, takže bych chtěl uspět i tady. A pro mě to bylo vůbec první zlatá medaile na mistrovství Evropy, takže já jsem nesmírně spokojený. A kdo ví, třeba Filipa Víta uvidíme také na olympiádě, i když šance podle něj není příliš velká. Náměstek primátora Daniel Marek oběma sportovcům popřál hodně úspěchů a zopakoval, že by si přál ještě větší podporu oddílům v našem městě. Já jsem z toho velmi nadšený, protože to nejsou jenom ti dva, kteří tady dneska seděli, ale hlavně v těch mládežnických kategoriích máme poslední dobou poměrně velké úspěchy, ať už je to na mistrovství světa v aerobiku, nebo v judu, nebo v jiných sportech. Napadá mě třeba plavání, které v Mladé Boleslavě je dlouhodobě na výborné úrovni a plavci boleslavští vozí medaile z mistrovství republiky. Takže ty, řekněme, menší sporty hodně v úvozovkách, jsou Mladé Boleslavy na velmi dobré úrovni. Je vidět, že máme Boleslavy dobré trenéry, dobré zázemí, které se samozřejmě v leskterých sportech ještě dá zlepšovat a víme o tom, kde bychom ještě měli nějaké peníze přidat. Já se budu muset zaměřit v tom příštím a dalších letech asi více na podporu těch, jak říkám, menších sportů, protože opravdu ty talentované děti z těch menších sportů u nás v Mladé Boleslavi jsou a myslím si, že by bylo potřeba je finančně ještě více podpořit, aby to zázemí Mladé Boleslavi, ať už to zázemí samotné, nebo i ta práce pro trenéry, kteří se právě mladým klukům a holkám věnují, tak aby byla ještě lepší a aby Mladá Boleslav měla více takových sportovců, kteří vozí medaile, ať už z mistrovství světa, Evropy nebo mistři republiky. Roman Klesa, první boleslavská.